Jdeme se teda podívat na Querelu. Vyjádření k HT. Takže ahoj, klidička, tlatička, já se jenom vám chtěla tady říct jedno oznámení. Od dneška stream. Dneska. Týmu prostě sama na TikToku. Jo, to jsem viděl, se mi zdá. To je kvůli tomu, na co se podíváme za chvilku, jak tam byla toxika všechno. A s nikým jdu. Jo, a kamo, jí rejdnuli sousedi normálně, to byla halus. Byli dávat nebudu. Já už jenom kvůli tomu, že jsem s někým dávala duel, mluvil prostě nahlas. Tak jsem tady měla problémy u sousedů, prostě, že jsem mě vzbudila. Nebylo to tím, že jste Adelo byla na hlas. Máš něčí hlas takhle z telefonu, tak to stišíš, ale nejde to, jako jde to méně slyšet. Ne? A pochybuju, že sousedi slyšeli zvuk z tvého telefonu. Rovnou se podíváme na agresi Adély na osudném streamu. Takže jdeme se podívat na záznam ze streamu. 15 lidí, mezi tím, co ten stream běžel, tak mi to posílalo na Instagram, že okamžitě tam běž, tyhle to jsou hroty. Já jsem říkal, kamo, nechce se mi, sorry. Ale naštěstí to někdo nahrál. Extrémně tam nadávala Adela, disovala, byli tam bídy jak prase, takže si to je fakt špatné, tak teď jste na YouTube. Vůbec nevím, s kým to dělá. Vůbec nevím, co to je za borku tohleto. Posílejte si bíko, to jsem já. Frajere, mě určitě internet nepadá, ale taky potřebuji odepisovat svým lidem na Facebooku, tak drž hubu. Já na rozdíl od tebe. Říkej si to třeba 10, kam je to úplně, ale už mě fakt... Jak se nám rozčiluje. Proč ticha, Danu? Proč ticha, hodit hlavou o zeď, bylo by to docela fajn, aspoň by se ti rozsvítilo. Co? Co? Ok. Já zapomněla, i ta zeď by se ti lekla. Aj. Vidíte lidi na kytině, jak je z něho nešťastná a smutná. Ještě moje moderátorka mi tady fandí, jak ti nakládám, frajere. Děkuju. I další moderátorka, prej se nemám, poslouchej mě teďka, to je vzkaz od mojí moderátorky. Prej se nemám rozčilovat, že seš idiot. Jako, dobře, jak jsem říkal, že vole TikTok streamy jsou nezáživné, vole Adély streamy jsou nezáživné, kamo, reálně tohle, entertainment tohleto, mě by to reálně bavilo, mě strašně baví hroty, kamo. Hej, kdo mě sleduje, kamo, tak víte, že já si vyloženě užívám ty hroty, tohle by mě bavilo, kde bylo, abych dokázal sledovat 2 hodiny v kuse. Určitě. Taký do toho streamu furt nekecej do prdne, to je její stream. Nejsem hrdej a nejsem pyšnej na to, že zrovna s tebou vysílá, víš? Závidíš mi, že mám aspoň ní? No, zrovna jí, no. Dobře, takže tady máme rozpadající se vztah, ty vole, který streamuje se Šopaholík Adel, to je halda, no, to je dobré. To píše další ne, můj, no. Přesně jak píše další můj známý. Zasloužil by si přes držku, vole. Hraničí s kyberšikanou Adelo. Co když ten typek má taky, a teď, kamo, a teď mi řekni jednu věc, hej, co když ten typek má taky živnost? On má právo být na tom internetu, Adelo, přemýšlela jsi nad tím? Co když on má taky živnost? Má právo být na internetu? Jak přes držku. Vypadí, jak se tady, jak ti to tady, jak to mám říct, kiky? Že mi ještě ten známý fandí, jak ti to tady nandavám. To je dobře, pořádně to nandej. Držiš tu hubu, ti říkám, a nech kikinu, ať si povídá s lidma. Kamo, čum, Borka vypadá jak naše fyzikářka, ty vole, když zjistila, že celá třída opisuje, čum. Kamo, tam je 3000 lidí, kolik je tady, vole? Ona tam má 3K, protože já tu mám jenom, vole, 1600. Lidi, já už se tak těším, až se odstěhuje od něho, protože až se Kikina od něho odstěhuje, já ráda za ní pojedu do Prahy. To už několikrát poprosila, aby si do toho nekecal. Já nechci prosit, já chci, abys mi to řekla normálně. Ten je kde u ní? Ano, Anet, ten kretén je u ní doma. Jako možná jsem občas toxic, ale ne takhle. Seš? Drž čuk ve piku. More, někdo kdo hraje RPčko, ty vole. Ale co jsem chtěl říct je to, že já občas jsem prostě toxic. Nesnažím se být jakože toxic na internetu. Lépe řečeno, snažím se nebyt toxic na internetu, ne zas tak moc, protože to není dobré, že ho šíříš negativní energii a vrátí se ti... Nevím, co se ti vrátí, ale něco se ti asi vrátí. Děkuji. Sklidně jí pomůže, to se nedělá, jsem s váma holky. Děkujeme, Anetko. Woman, stay together strong, slay. Prej, buď ráda, že tě nechá u sebe bydlet. Já vám něco prozradím, lidi, ten byt není jeho, on je v pronájmu. Překvapení, dipto. Já myslel, že všichni, kdo bydlí, tak mají svoje, ty vole. No, borci, otázka na vás. A holky taky, bydlíte ve svém? Je to vaše? Máro, Marvex, milionový youtuber, nájem mám. Tak to si kus hol, tam getáčko. Já ještě z rodičí bych se propad. Každému chutná něco jiného. Chutná Davide. Ty vole, neber si mýho chlapa do Já to věděl, kamo. Já věděl, že se toho chytne. Dané, ale už fakt přestan. Nepřestávej, Dané, jeď bomby. Keď si mě nebere taky do pusy. Já si mě budu brát do pusy a budu se zastávat kikiny. Aby ti nespadly dvíličky na zem. Přestan. Nevypadly oči z důlku. Dané, tak to je tvůj stream nebo můj stream? Tvůj je to stream, já jenom pouze... Tady odpovídám na ty komentáře, protože lidičky jsou úžasný a drží při mě aspoň, víš? A taky se mi zastávám. Já si to řekl asi takhle.
nestarej se do toho, jaký já jsem koupila auto. A vůbec nevíš, proč ho mám u automechanika to auto, jak se do našeho auta nestar. Mně to došlo, ona vlastně říkala, že David bude mít řidičák, že ty vole, to prdele kur. A kdeže bydlí? Někde v Čech, no já nejedu do Čech, to mrdám, vole. Nejdal do Brna, já nejedu. Dokáže si je představit, jak někam jedou. Všichni známe také to, když jedeš se ženskou a ta ženská ty vole ti do toho pořád keca. Jedna borka, se kterou jsem jel, ta borka má v zatáčce vymáčklou spojku. Ona projíždí zatáčku s vymáčklou spojkou a mě radí, jak řídit, ty vole. A ty jsi jenom víc naštvaný, když ti furt radí, vole, a dělá ty rady, kamo. Debilní. To bude to samé tady. David pojede a Adela. Tak přidej, ne trochu, nestíháme do Lidlu. Zapomněli jsme tašku. Buď ticho. Hobo ti říkám, Danieli. Sibiřan nebo mokry. Kde je mokry? Jako si myslíte Moriho, ten je mokry. Ten vyjde jedno patro a je spocený jak p***l, vole. Radičky, on takovou migrénu, ty vole. No jo. Že David nechce kakat. Zase něco s kakáním. Co jsme Kaženka! Měli k večeři. David měl plnou krabičku s hořticí. Děkuju za kačenku s kuřátkem. Hovno. David měl plnou krabičku z raz, dva, tři pizza. To neznám. Jakoby z hořticí hranolky. Pizza, raz, dva, tři hranolky hořčice. Do toho ještě dvoje balíčky bombonku. A můžeš mi říct, jak to zvládáš ty, když teda údajně vůbec nepiješ. Hej, já ti řeknu, jak to zvládám. Tohle bude hodně takový vstup do mého života. Sedím a poslouchám písničky a jsem úplně stichá, kamo, a nic nedělám. A já to prostě potřebuji ze sebe vyventilovat úplně, chápeš? To reálně dělám, vole, vždycky po streamu. Do toho ještě dvoje balíčky bombonku. Až se zbudí Davče, tak mu udělám chleba s pomazánkou a s Herkulesem, co jsem koupila. Když vrchtí Davče, tak mu pak objednám ještě burger, tortilu, nebo co si vybere, no a... Já mám rád Bruna, to je prostě největší frajer, Bruno. Bruno Mars je největší čák. Dobře, takže dobře, Šopa Ligadel oficiálně začala beefovat Bruno Marse. Čekám reakci od Sibiřana a jo, počkat. Tak tady máte tu reakci, Šopa Ligadel beefuje Bruno Marse. Nebo Johnny, MKV. No. Bruno Mars je za to, co udělal Marušce. Jaké Marušce, kurva? Jaká Maruška? Co udělal Bruno Mars? Marušce. To je úplně americké jméno. Maruška. Jaké Marušce? Z Lighthouse? Co ten Rosecký udělal, ty vole? Pamatuje, protože to, co dělá teďka za streamy, se opičí po Ondy Mikulovi. Bruno Mars se opičí po něm nemá opičit a streamovat s cizincema. Aha, takže jsme zjistili, že Bruno Mars se opičí po Ondy Mikulovi. Takže Bruno Mars prostě se opičí a dělá stream jako Ondy Mikula. Prostě Bruno Mars kam zkrachoval, nikdo ho neposlouchá, tak streamuje na TikToku. Sibiran, to jsem já. Jednu věc už a nekecej kikyně do streamu. Nejdrží brada. Máš prdě hada, to víme všichni. Můžeš mi to říct, já se ukážu, jo? Řekneš mi to. Se vola. Kryška bože. Mě to nedělá problém. Čum to se na ten chat? Týnka nebydlí v Českých Budějovicích. Nice. Můžeš držet hubu? No, on si tak určitě udělá řidičák, když on na ten řidičák nemá ani prachy. Tak hlavně, že v Pepelku mám dost peněz na to, abych si na to vydělal. Lol. No, ty tak, ty jasný. Neboj se. Určitě máš 20 tisíc na rychlokurs, určitě. No, hele, nějakých 25 určitě. Až si budeš udělávat 80 tisíc a víc jako já, tak pak se budem bavit. Já se cítím jako rozprašovačka, mo teď na zahradě. A takže klasicky bych vám všem tady v tomhletom chatu, všem 1823 lidem řekl, že jste močky, ničeho jste nedosáhli. Nikdo z vás nevydělává tolik, co já, vole. Kamu, to je halus tohleto. Vydělávám si normálně jako každý youtuber, tak drž hubu. Youtuber, to jsem já. Kamu, ale ani já nemám 80 tisíc do p***le. Já si budu brát do pusy frajer, koho chci, já na to mám právo, víš? Hashtag milujeme Dandíska, tak jdi s ním třeba, nevím, na záchod, nebo já nevím. No rozdíl je, že Dandísek na ten záchod může, David ne, vole. Myslím se, ale jsem s ním už 5 měsíců a mně přijde, jako by mu vyhovovalo, že jenom doma bez práce a že ho prostě holky živí, já nevím prostě, co si myslím. Mně by to taky vyhovovalo, jak upřímně. Cere, jak se tu dělá, co chce? Tady si nemůže dělat, co chce. On si musí uvědomit, že ten byt jsem si koupila já. Že ten byt patří mně a že si to nemůže dělat. Jste zasnoubení. Jste zasnoubení. To se možná za problém. Jste zasnoubení. A buď ráda, že jste to nekoupila v moment, co jste se už vzali, protože pak by to bylo společné jmění manželů. Co já, kdybych se s ním rozešla, tak by to dají tak ty lidi sežrat.
a víš moc dobře, že kdyby se se mnou rozešel nebo já s ním, tak už nemám fakt nikoho a zůstanu sama. Víte, co jsem zjistil? Být na vrcholu je strašně osamělé. Cesta na vrchol je super, ale být na vrcholu třeba jako já, to strašně osamělé místo. Nemáte nikoho, nemáte nic, všichni vás chcou jenom využít, všichni vás chcou jenom zneužít. Nechtějte být nikdy na vrcholu, je to osamělá cesta. A jdeme zpátky. Dokáže prostě David pochopit, že jsem si ten byt koupila já, že je psaný na mě a že si to nemůže dělat prostě, co chce. No jasně, chápeme. Ale někdo někoho má rád, někoho nemá rád. Takže co? Co s tím tak uděláš? Vidíš, a přijdu ti jako nějaký debil nebo negramot? Kámo, Ježíš Maria, tak to Tak jako promiň, jako nechápu. Je to normální věc, jako každý TikToker a každý YouTuber. Nervy. No a Danieli. Určitě. Hele, já pracuju, jsem normální občan jako tady každý druhý v České republice. Každý druhý je občan. Plejsněte tady skladbu Elder Scrolls Skyrim Oblivion. Ty se tady natáčíš na TikTok a děti tě posílají ty dárečky, protože... Jsou ty dárky, jsou dobrovolí, tak drbu. Protože tě mají rádi, tak jako promiň, jako nechápu. Je to normální věc, jako každý TikToker a každý YouTuber. Přesně tak. Určitě. A když teda do ní jedeš bomby, tak co dělá květák? Tahá od malých dětí ty vole peníze u boža. No, Ladučka, to samý. Vy všichni, kamo, taháte peníze, fakt se, oni se prostě předhání, proč kdo tahá víc peněz. Hele, teď tím pádem, pokud já zapnu stream na Twitchi a chce mi někdo poslat donate, že chce další, jakoby, že chce víc. Davide, tebe nikdo donate nepošle, ty máš ban. Víc vidět videa, chce větší hry. Který jsou dražší. Nekřič, David, prosím tě, nekřič. Jako, to je, co, to je žebrání, když to dobrovolně posle. David, nekřič. Dobrovolné žebrání. No do pele, ty vole, to jak funguje. To chci. Dobrovolné žebrání. Jestli chcete, můžete mi poslat peníze, ale jestli nepošlete, tak to zítra nezapnu. Vidíš, teď si mě ale nazvala tys prostě. Ty si mě tyko nazvala protože prostě. Protože je to pravda, když to vidíš na té kameře, co děláš Kristýně. Můžeš mi odpovědět. Ale sama si mě tyko naznala prostě zprostě a vidíš, jak po mně prostě tady mluvíš. Zasloužíš si to za to, co děláš. Nevíš o mě vůbec nic? Já to vidím na Kristýně obličej, jak je z tebe nešťastná. Ale já mám nápad, Kiki, prostě normálně zítra přijde. A když bych já holce řekl, ať přijede, tak jsem uchyl. Dobré, to nic. Zatím šel za tím svým snem a dokonce toho i dosáhl. Má 1 milion... má 1 milion... Já jsem toho taky dosáhla. A já taky dosáhl svýho snu. A jakou cestou? Víte, čeho já jsem ještě nedosáhl? Já jsem nedosáhl toho, že mám 100k. Já jsem to moc dobře řekl, já v moment, co budu mít 100k a dostanu tu, vole, plaketu od YouTube, tak si tím podložím stůl a poštu to na Twitter a označím je. Kvůli tomu, že jsem měl, celý minulý rok jsem měl demonetizaci celého kanálu, tak na schvál, já tím podložím ten 50kilový, vole, stůl a vyfotím jim to na Twitter. Co s tím? Tohle máte dělat, kamo. Jděte k někomu na stream a si vyřán, dokud nedostanete ban. Davy, nekřič, prosím. Lidí. Tak, David, nekřič. Uvědom si, pro mě jenom že... To prosím tě, nekřič. Já nekřič. Jsem obyčejný a normální člověk, jako každý druhý. A spousta lidí tě tady nechce. Kvůli tomu, že právě akorát ty tady mluvíš prostě. Jsou to i malí děti, kteří tam máš na streamu. A není ti to ani hamba před nima mluvit prostě. Ano. Vy s náma žijete, vy víte, jako, co se děje, nevíte. Nejhorší argument, který kdo kdy používá. Vy s náma žijete, vy víte, jaké to je. Kamo, podle toho, jak se chováte ty vole na tom streamu, tak očividně jde vidět, že tam je něco špatně, ty vole. Dneska je to tady drsný, pojďme se chvíli objímat. Já obejmu Adélu. To hrozně smrdí, kamo. Když tam jsou i menší kategorie pro tě děti. Co tam řeve? Slyšeli jste to? Počkej, teď. Hroty, kamo. Pes štěká. U nás štěká pes jenom, když někdo klepe. Tak počkej. Protože pokud ona přijede záchranka pro mě v noci, tak za to budete moc vy. Proč mi? Tak nemá vůbec co tady takového něco dělat. Čo chvíli. Já se omlouvám, počkej, dáme to trošku víc nahlas, za to neslyším. Něco, já se omlouvám, počkej. Musím být potichu, protože jsem dostala vynadáno od sousedu. Kamo, ale vysvětli mi, jak ona může říct, že dostala vynadáno kvůli vole tomu, že byla na duetu s Borkou a ona moc řvala. Kamo, však tam řveš ty vole. A tady na rozdíl od tebe, Danieli, potřebuji s těma sousedama vycházet. To nezajímá Danieli vůbec, a tady prostě budu potichu, že s těma sousedama chci tady mít dobrý vztah. Tohle není úplně definici být potichu, ale ok. Tak díky, Danieli, ty vole. Za to nemůže Daniel, podle mě. Asi stačí. Viděli jsme, že Adéla tam obvinila ty lidi za to, že na ní přišli sousedy. Sousedi přitom očividně přišli kvůli ní, vole, protože tam strašně řvala. Adéla byla extra toxic. Já to opakuju po třetí už, ty vole. Adéla se progresivně stává více agresivní.
Začínala na nule, teď je tak 85%. Nechci vidět, co se stane, až bude na 100% svojí plné kapacity, ty vole. Tohle bude na YouTube. Morální ponaučení, nevím, žádné není. Tady jsme se prostě zasmáli tomu, co se dělo. Dneska to není žádné, že Adela toto, ne, prostě jsme se zasmáli. Já tady Twitch chat. Haha. Tady, vidíte, haha, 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 xd, ja, můj Joe, ja, dobré, už to nestíhám, už přestante, nechte toho, nedělejte, dobře, no tak dobrý, já už, no dobrý, už jsem to nestihl, to nic nevadí. Tak jsme se zasmáli, haha, a to bude všechno, dejte odběr, haha.